Dobrý den, pane Reichle, můžu vám nabídnout dárek? Šampon Václava Havla? Já nevím, co to je za šampon, takže... To je šampon Václava Havla, je to vlastně šampon věnovaný tomuhle prezidentovi, je to... Vlastně má v sobě jako hodnoty demokracie, z lidských práv. A jak jste je tam dostali, ty hodnoty? No je tam 77 aktivních látek proti odcházení vlasů, v podstatě, když vaše hlava nevzkvétá. Tak moje hlava naštěstí zkvétá, já si na nedostatek vlasů nemusím stěžovat. Ale to je prevence. A řekněte mi, jak vy si jako pamatujete Václava Havla? Znáte jeho myšlenky třeba, víte o něm něco, co v roce 89 propagoval, znáte třeba jeho divadelní tvorbu a podobné věci, jaký byl jeho život před rokem 89? No já nejenom to, já něco dělám proaktivního, já tady šířím jeho myšlenky prostřednictvím těho šamponu. A jaký ty jeho myšlenky jsou? Lidská práva. Nejhorší problém je, že vy jste s obrovským způsobem degradovali to, co se tady... Já? Vy studenti. Obecně. Vy současní studenti, protože vy současní studenti si berete do pusy ideály, o kterých vůbec nic nevíte. Vy jste je nezažili. Vy nemáte nejmenší šajn o tom, co tady před rokem 89 bylo. A v současné době v podstatě si hrajete jenom na určitý jaksi vyslance těch myšlenek, ale reálně jste jenom pouzéři. Vy jste neskuteční pouzéři, který jste prostě nezažili, co to je o něco bojovat. A prostě máte plnou pusu myšlenek, který vůbec nechápete, ani o nich nic nevíte. Bohužel. To, co jsme dřív měli skvělý vzdělání, tak se dneska změnilo v pseudointeligenci. A vy to, co tady předvádíte, je dokonalá ukázka pseudointeligence. A mě to strašně mrzí. A je pro mě obrovským zklamáním, kam se studentstvo současné doby dostal. Vy šíříte něco, o čem nic nevíte. Pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Ano, to je jediný heslo, který jste se naučil, ani neznáte jeho význam. Ani ho nechápete. To znamená, že se musíte nejdřív doučit, získat nějaké vzdělání, vůbec prostě pochopit hloubku toho problému, nejenom papouškovat hesla, který vám někdo někde řekl ve škole. Chápete to? Zkuste trošku začít myslet, kriticky myslet, než jenom to, že budete prostě hloupě a slepě papouškovat hesla, kterým sám nerozumíte. Zkuste to. Nastudujte se. Mějte se moc pěkně.